Dobrý den, jmenuji se Martin Kének a pracuji pro společnost Megapixel. Představím vám fotoaparát Fuji T200. Podíváme se na obsah balení. Takže samozřejmě fotoaparát, baterie, ta je vložena ze spoda v přístroji. Malý řemínek na ruku, USB kabel na propojení s počítačem, jednoduchá malá kompaktní nabíječka, záruční list, podrobný návod v češtině a také CDčko, návod na CDčko. Tak, tento přístroj nabízí desetinásobný optický zoom, v malém kompaktním těle, 14 megapixelový snímač, displej na zadní straně s úhlobříčkou 2,7 palce. Tak, kromě pořizování fotek také umožňuje natáčení videosekvencí v HD rozlišení. Tak, na horní straně máme tlačítko pro zapnutí a vypnutí fotoaparátu, spoušť a zoomovací prstenec. Na zadní straně vedle displeje pak tlačítko režimu fotografování, to znamená buď plná automatika, případně scénické režimy, programová, kde si můžeme ovlivnit více nastavení a také natáčení již zmíněného videa. Tak, jmenuje v češtině, to zde vlastně vidíte. Zde tlačítko pro prohlížení fotografií, tlačítko pro návrat z nějaké nastavení, případně z menu. To je vyvoláno tímto tlačítkem uprostřed čtyřsměrného ovladače, které zase má obvyklé funkce, režimy blesku, samospoušť, makro režim, korekce expozice a mazání fotografií. Takže celkem jednoduché na ovládání. Na boku přístroje možnost přidělání řemínku, na spodní straně pak najdeme USB konektor, stativový závit a také podvířky baterii, akumulátor a vstup na paměťovou kartu typu SD. Na to, jak je foťáček malý, tak má celkem zajímavé funkce, případně i další příslušenství můžete zakoupit u nás na www.megapixel.cz.